DKV. Co? DKV. Co to znamená? Dukla vozovna. No jo. Depokolový vozidel, vole. Jo. Dukla vozovna je kapela, vole. No, jak tohle taky. No jo, ale DKV je depokolový vozidel. No to je, jak tam dělá ten? Ten hraje na kytaru. Co? No, myslíš ten... Hynek. On dělá v depokolový vozidel, jo? Myslím, že něco takového říkal ten Martin, jak zpívá. Ale on s nima dřív nehrál, vole? Hynek. No a hraje s nima. Už ho viděl v draftovém prostě. Ale dřív s nima nehrál. A říká, já se s tebou nehádám. Ale DKV už měl i předtím jako název. Vyhrál jenom Suče a hráli pánku. Já nevím, já se s tebou nehádám, já ti prostě říkám, že tam hraje. Já ti říkám, no. Se nehádám, se hádám. Já mám pravdu, vole. Moje tělo. Vyzkoušíme to. Moje tělo. Ty vole. Ty musí zapalovat všem čistit. Moje tělo uletělo. Všechno mi to. Myslím, že jsem ten mix spolu dal, musíš to rozbourám. Rozpalilo. On to tady dřív takhle nebylo, ale počkej, on to vlastně měl vedle, ten mixa. Takže potom asi, než to tady přestavěli, tak to se dal... Ale víš co, on to dřív měl úplně jinak, on to, když jsme tady byli s Láďou.